Dobrý den, vítejte v naší pekelné kuchyni. Dnes si uvaříme známého lachtana Nejfejka. Ano, Nejfejka. A tady ho máme. No už jsem tady, ptejte se. Abyste uvařili Nejfejka, musíte ho 5krát hodit do jámy s lachtanama. 1, 2, 3, 4, 5. Až bude Nejfejk přiměrně potlučen, tak hoďte do lávy. A potom přidejte lachtana. A žrádlo pro lachtany nechte hodinu působit. Pokud se vám nechce hodinu čekat, tak se podívejte na televizi nebo se něčím zabavte. Ho, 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 ho. Když už je Nejfejk hotový, můžu vám jenom přát dobrou chuť. A tady je recept. Jeden pěkný lachtan a krmivo pro lachtany. Přeji vám příjemný den, hodně jídla z tohle lachtana.